Takže já vás tu zdravím u epického videa z mého kanálu. A protože tenhle ten kanál je pojmenován Minecraft, tak se na něm bude natáčet Minecraft, protože si myslím, že to je teďko prostě hrozně in a ta hra prostě má něco do sebe. Ne, nemá něco do sebe, je to totální píčovina, teď jedno. To jste vůbec neslyšeli, ta hra je úplně skvělá. Naprosto. Takže je důležitý předtím, než si hru vlastně stáhnete, no to víš, že ještě abych si ji koupil jako píčovinu, pro čuráky. Je důležitý si předtím stáhnout Javu, nebo Javu, abych byl strašně cool angličtinář, protože jinak vám tady ta píčovina napojede. A to protože si vlastně musíte tou Javou degradovat svůj operační systém a všechno v něm na úplnou totální 0% sračku, abyste vůbec dokázali tuhletu hnusnou grafiku utáhnout. Takže proto musíte mít Javu. Já jsem s tím měl trošku problémy teda, protože můj Javu nepotřebuje, že jo, takže jsem si musel dodatečně stáhnout, naštěstí zadarmo. Kdyby nebyla, tak bych si ji stejně stáhnul, že jo, co jako. A no, můžeme se do toho pustit, takže jdeme na single player. Můžeme si tady pojmenovat svět, což přiznejme si v žádné z jiných her není. Občas se někde objeví, že si třeba můžete pojmenovat profil, ale co? Nemá, vůbec to nemá na Minecraft. Tady si můžete pojmenovat celý váš svět. No, svět to je docela takovej pojem, který by se k tomu, co tu vidíte, asi nedal úplně tak navázat, ale OK, dobře. Takže totální sranec. Proč tak hnusný jméno na tak skvělou hru? Nevím, prostě ten svět mi to připomíná a já se nemůžu pomoct. Tím nemyslím, že to je nějak špatný, to je naprosto skvělý. Tady mám nějaký blbosti. Co píčoviny, vole, nechci to. Tak jdeme na to. Jdeme na tu super hru, já už jsem se na ní neskutečně těšil. Ještě víc se těším na ten moment, až to s Javou poletí do koše a z koše někam do pryč. Jsme tu. Takže. Máme tu kostky, kostky. Ale obdélníčko. A už jsou tu zase jenom kostky. Tamhle je nějaký zvíře, ale to je jenom, se vám zdá, to je kostka. A tu jsou nějaké sloupy, tak počkej. Točité, můžu takhle pestí. Sloupy, počkej, to budou asi stromy teda, ale protože ono... Já vím, že ta grafika je strašně úžasná, to prostě nepoznám, protože takovýhle sračky by to taky poznal, že jo. Takže máme tu teda stromy. Jinak trošku se mi líbí ten engine, co ta hra používá, protože má taky dobrý mušky, že třeba když tady pokácíte teda, nebo pokácíte, to je docela jakože široký pojem. Když tu pokácíte strom, takže že to jako nespadne dolů, jako to se jako... Takovýhle drobný mušky to sice má, jinak ten engine je naprosto perfektní. Jo, prostě ten engine ze sebe dokázal vytáhnout to nejhorší a to, že vůbec nějaký engine tohle to dokáže, že se prostě dokáže ze 100% dostat na 0%, že nikdo nic tak hnusného dokáže vytvořit. Tak už jenom za to byste si tuhletu hru určitě měli zahrát. Protože to je vlastně skvělý. Tak, máme tu něco, co se podobá nějakému zvířeti, bohužel nepoznám jakýmu. No to je potřeba trochu té dětské fantazie, kterou já bohužel nemám. No, bohužel česká komunita ji má. Teda aspoň většina. Vypadla nám z ní kostka, no, bohužel v této hře se všechno omezuje na kostky. Aspoň, že teda v tom inventáři, nebo co to je, to tady je. Nějak tak jakože z jiného úhlu, že to není vlastně jen taková ta klasická kostka, no. Vůbec teda obdivuju tu hru, že je 3D, ale to jako... je podle mě až moc velký přepik, správně by měla být 2D, takhle je to moc hezký. No, hezký. Budeme radši používat slovo hnusný, to je takový jakože přijatelnější. A budeme teda používat slovo hnusný. Myslím si, že ve 2D by to bylo ještě hnusnější a nevím, proč se autor rozhodl pro 3D. Asi aby měli děti na co vzpomínat z dětství. A aby neříkali, že hrají jenom 2D hry, když nebylo cool. No, co je vůbec cílem této hry, to já sám nevím. Press E to open inventář, jo, to je jasný, tohle je ten debilní inventář, který vždycky děcka používají a strašně vtipně přemýšlejí nad tím, jak se to craftí.
Já nad tím přemýšlet nebudu, protože tady mě zajímá jedině tohleto tlačítko. A pak ještě to jedno v menu. Ne, vlastně ne, tady ten Minecraft už ani nemá tlačítko ukončení, to znamená, že když ho zapnete, tak už se ho nezbavíte, tudíž naštěstí můj komp má takovou speciální zkratku, kterou se zbavíte úplně všeho, stačí stisknout Alt Ctrl Delete nebo Alt F4 nebo Shift Tab. A tedy přistoupíme k tomu, co máme v této hře dělat. Jo, teď slyšíte gejskou hudbu, nevím, jestli mě přes ní slyšíte. A už skončila. A už zas ne. Ty vole, drž hubu, ty kokote, vole. Taký píčoviny, vole, tady. Tady se člověk mluvit a nejde to. No. Takže tohle byl hudební doprovod. Poznámka je jediný hudební doprovod téhleté píčoviny. Ty, kvůli tomu jsem si to si děláš prdel, vole. Kvůli taký píčovině já jsem si musel, vole, uvolnit místo na disku, to si děláš prdel. No ty píčo. To si fakt děláš prdel. To je normální píčovina, to je úplně kravina ta hra, ty vole. Ale OK, dobře. Ještě pořád nevíme, co v této hře máme dělat. Asi teda pravděpodobně musíme nějakým způsobem tadyhle furt kásat ty sloupy. A mě to nebaví, to je prostě kravina, blbost. To nebaví. Staru na to, vole, píčoviny. Pro děcka. No ty, z Minecraft 1.6, no to víš, jo, vole. Namrdej si. Zkusíme tady naházet nějaký blbosti. Třeba by to mohlo být komplexní, jak terárie. Pardon. Mám takový syndrom, že když řeknu něco, co je nemožný, tak začnu kašlat, ale to víte, no. Každý má něco. Já mám bohužel tohle, no. Hello cheats, třeba, klidně, cokoliv. Třeba. World type, super flat, large biomes, default. Bonus chest. Na. Tak jo. Snad se nám teď vygeneruje něco lepšího. A je to tu zase. No nic, zdá se, že se nám nic lepšího nevygeneruje. OK, takže co víc říct, tohle hra je naprostá píčovina, máme tady nějakou tu českou. Věci. No to je úžasný, to je úplně úžasný. Dřevěný krumpáč, to je v píči z toho úplně jsem, ty vole. No další dřevěný krumpáč, ty krávo. Ještě jeden, ale má je vyjít nemrtka už na monitor. To nevidím, vole. Kecám. Řekněte mi, který normální člověk, starší jak 8 let, by se nad tím vystříkal. No žádnej. Ale děcka, ty to žerou, ty to prostě úplně totálně sežerou jak, vole, McChicken mekáči, ty vole, desatero, vole, sežerou. Ty píčo, tak jo. Jdeme kopat. Minecraft, co byste si asi tak představovali pod pojmem Minecraft? Ano, je to kopání. Ovšem, Minecraft o kopání není. Ani zdaleka. Ne, Minecraft rozvíjí kreativitu a představivost. Prdele už s tím, to je hrozný. No. Ne, Minecraft ve skutečnosti nedělá vůbec nic, krom otupování dětských mozků. Protože si pak děti myslí, že celý svět je hranatej. No a pak jsou to samozřejmě dospělí lidi, co to hrajou. Na pobavení dětí, OK, to beru, ale nevím, proč to hrajou furt. No, zkusíme se tady někam dostat, třeba tady bude něco hodně zajímavého. Třeba by se tady mohl objevit i nějaký boss, jako v Terrarii, že by se třeba... No vidíte, a je to tu zase. Takže kopeme dál. No. A zase dál. A jediné, co nacházíme, jsou kostky. Nebo by to měly být kameny? Čert ví. Ono je to stejně úplně jedno. Protože to s tím stejně... Prostě to je k ničemu, to je absolutně na hovno. Jako... Co s tím jako budu dělat, vole? Mrdat to, vole, cheaty. Jedem nahoru, vole. Co s tím budu dělat, vole?
Jo, už vím, já si postavím domeček, vole, strašně epický. Tak, to je můj domeček. To jsem tak úplně nechtěl tyhle ty cheaty, ale to je jedno, když už je tu máme, tak si tu postavíme epický baráček. Tak, ať je to pořádně estetický, tohle asi není stavební materiál, OK, takže tohle asi taky ne. No to je jedno. To mě vůbec nemusí zajímat, třeba tak. Tady jsou stavební materiály, tak šup jsem s tím, všecko ven, všecko dovnitř. Třeba tohle. Diamanty! Ne, kecam. Já nejsem děcko. Ice. Tak, a jedem. Domeček, tak. Dum. OK, dobře. Nejde na to stavět, to je píčovina. Ta hra je o stavění, ne, není. Je to úplným hovně. Je to vlastně o farmě na všechno. Můžete si tu vytvořit farmu na diamanty a na mlácení rukou. Můžete si tu vytvořit farmu na honění péra, pokud nějaký mají ty děcka, že jo? Nebo i ty to děcko, co to teď sleduješ a dáš mi za to dislike. No. Takže tohle je můj epický dům, tak ještě ale není estetický, ale není vůbec osově souměrný, takže ho musíme obestavět ještě tak 1000krát. Ne, bilionkrát. K tomu ještě tady nějakou dekoraci, tak. No, a už se to pomalu rysuje, no, co myslíte? Ta hra má i nějakou fyziku. Jasně, že má, ale u 2 bloků. Těch bloků je tady asi 1000. Good job, creators of this game. Aha, tak jsem se zase zmýlil, no. Tehle ten blok evidentně fyziku nemá. Fuj, já se na to nemůžu dívat. Je to hnusný, fuj. No a zase, vole. Fakt promyšlená hra, ty vole. No, takže to je můj domeček. A abychom postrašili nějaký děcka, tak si tu spavneme ten kokot. Kdybyste nevěděli děcka, jo, tak tohle je penis. To je penis obecný, s žaludem na vrchu. To vy nemáte. Ale možná vám to i naroste, když přestanete hrát Minecraft. Tak. Tak, ale můj epický domeček mě zachrání, protože je velice estetický a kde to máme? Ty vole, potřebuji tu píčovinu, čestku, vole. Čestku. Bože. Proč ten skurvený seznam musí být takhle skurveně uspůsobený pro děcka, aby se v tom vyznali? Třeba se v tom nevyznám vůbec. To je píčovina, úplně totální, vole. Takže prostě česka nebude. Nebude, prostě, no prostě ne, prostě jakože ne. Tady je česka. Výborně. Tak. A dáme si sem čestku a tu dáme ještě jednu. Ještě jednu, takhle, tak. Ne, samozřejmě nemůžeme si udělat trojitou čestku nebo na vrchu. Ne, na to je ta hra příliš omezená. Pohodě, nejsem naštvaný. Ta hra má přece jenom spoustu jiných možností, jako například nic. OK. Tak, tu jsou diamanty. A všechny? No dobře, tak ne všechny, protože to je skurveně udělaný. Já potřebuji diamanty. Pičo, mole, kundo. Kde jsou diamanty? Tu jsou diamanty, tak. A vyházíme, nevyházíme. Kurva, jak se to dělalo do píči, vole. No to je jedno. Zkrátka dobře, si teďhle vezmeme stack. Hodíme ho do té čestky. A teď se nekoukejte, děti, protože já nemám tu česku s ničím. Ty diamanty vypadnou a já je vezmu a uteču vám s nimi. A tohle přesně se vám stane, když mi ještě budete chvilku sát s Minecraftem. Vezmu vám diamanty a uteču vám s nima. A uteču vám s nima do terárie a tam se mě nikdo nikdy už nedostane, takže zatím čus.